Dětský folklorní soubor Lohovecké děti z Lohovce spojil síly s národopisným souborem Hrozenek z Bulhar a společně uspořádali představení na Velikou noc spojenou s jarmarkem a velikonočními dílničkami. Nacházíme se v kulturním domě v Lohovci a organizujeme tady vystoupení dětského folklorního souboru Lohovecké děti s názvem Na Velikou noc. Je to takové velikonoční vystoupení. Po kolika letech se vlastně tady ta akce pořádá? Teď se pořádá po 3 letech. Měli jsme tam vlastně 2 roky přestávku kvůli covidu. Loni vlastně kolegyně měla mateřské povinnosti, takže jsme rádi, že jsme teďka zase tu akci mohli po 3 letech obnovit. Jak dnešní celý program bude vypadat? Na začátek programu vystoupí Lohovecké děti, potom jsme si pozvali hosta, dětský folklorní soubor z Bulhar, Hrozenek. Ti vystoupí s pásmem Na lůce. Bude pokračovat pásmo písniček, dětí z cymbálové muziky a na závěr ještě zahraje cymbálová muzika z Valtic. Tak a já se trošičku pozastavím u vašeho dětského folklorního souboru Lohovecké děti. Co jste na dnešek připravili? My jsme připravili vlastně takové jarní pásmo, všechno, co se děje vlastně od zimy do jara, všechny zvyky, které se tady vlastně v naší dědině dodržují, tak nám děti předvedou vlastně na pódiu. Takže myslím, že si všichni diváci přijdou na své. Dětský folklorní soubor vznikl před 9 lety. Za tu dobu teda se nám děti už mnohokrát obměnily, ale pokračujeme stále dál. Stali jsme se zapsaným spolkem a v současné době tam máme 15 dětí. Děti vlastně tady máme od 4 let asi tak do těch 12. Jo, máme tady převahu teda dívek, kluky máme 3. Jak vnímáte ten zájem o folklor tady v Lohovci mezi dětmi? Tak zájem je veliký, jako samozřejmě jsou vlny, tak jak jsou ty ročníky silnější, slabší, tak i se to odráží vlastně na tom souboru, ale měli jsme maximálně, myslím, že 27 dětí a nejméně tak 9. Jakých akcí se standardně účastníte? No, my tady hlavně v naší obci se pravidelně účastníme akcí vlastně zpívání u stromu, to jsou takové ty vánoční akce, adventní. Potom nás vlastně obec Lohovec požádala, aby jsme vystupovali na vinobraní, takže to jsou takové pravidelné 2 akce. Potom samozřejmě vyjíždíme i mimo obec, což je třeba vystupování v Poštorné v Havlíčkově vile. Soubor Lohovecké děti nachystal nejen krásný program na pódiu, ale také všude kolem v sále, který dostal nádech přicházejícího jara. Máme tady tradičně jarmark, který organizuje náš soubor. Teď nově tady máme pozvané ještě další hosty, takže ten jarmark se nám trošičku rozšířil. Jsou tady dílničky pro děti, kde mají děti nachystaný bohatý program, zdobení vajíček, různé vypichování, můžou si zasít ječmen nebo řeřichu, chystat si nějaké jarní dekorace. Je připraveno občerstvení pro děti i pro veškeré vlastně návštěvníky. Tak a my jsme se předem bavili, že kdo to všechno nachystal, kdo vlastně i to občerstvení, kdo se o to postaral? Tak hlavně rodiče dětí, teda musím pochválit, že se výborně zapojili, připravili slané i sladké občerstvení, tatínci nám pomáhají, vlastně nalévají své vzorky, co vypěstovali ve vinohradě, takže perfektní. Máme tady teda i přespolní hosty, takže oni mají svoje stánky, potom nám pomáhají naše děti, které už do našeho souboru chodili a už odrostli, takže já si myslím, že ta základna je dobrá a tak, jak nám rodiče pomáhali dřív, tak pomáhají i teď a to je prostě důležité. Pomohla vám nějakým způsobem třeba i obec Lohovec nebo nějací sponzoři? Ano, tak máme samozřejmě sponzory, bez těch by to nešlo, takže je to obec Lohovec, máme od nich nějaký finanční příspěvek na organizaci, potom je to firma, společnost pana Františka Drobiliče, FD Production, která nám celou tu akci zvučí, a paní Jankovičová, která nám nachystala kraslice a potom samozřejmě rodiče i další sponzoři, kteří nám přispěli do jarmarku. Na plakátu byl, myslím, i pan Šlichta. Ano, ano. Takže můžou si tady třeba i lidi dát vínko dobré?
Určitě můžou si dát pohárek vína a nakoupit si třeba tradiční velikonoční výrobky různé, nebo hrkávky, hrkače, to, co budou potřebovat potom děti i na Velikonoce. Já bych ještě ráda poděkovala základní škole Hlohovec, paní ředitelce, která s dětma vlastně nachystala výzdobu, co máme i vlastně na oponě, a to určitě jim dalo spoustu práce, takže za to bych jim chtěla poděkovat. Co byste si do budoucna pro váš folklorní soubor přála? Tak určitě, aby byl stále zájem ze strany dětí, protože to je nejdůležitější, aby ty děti prostě v tom vyrůstaly a nějak v tom žily.